Jablonci je přibližně 100 výrobců bižuterie. Kolik jich zastupuje váš svaz? Tak náš svaz má momentálně 56 členských firem, 4 školy a muzeum skla a bižuterie. Nás 61 členů. Kreativní bižuterie se dělá skutečně jenom na Jablonecku, protože tady proto ta základna a tady jsou skutečně všechny ty firmy, které ty trendy bižuterní dělají na Jablonecku. My jsme začali někdy před 5 lety, řekl bych, na základě povzdechu některých občanů, kteří byli zvyklí na přehlídky Jablonexu, a najednou se v novinách objevilo, že přehlídky už nebudou a že prostě nebude nic takového. Tak jsme si samozřejmě řekli, že to nemůžeme nechat jen tak a že přehlídky budou. Když vezmeme tu přehlídku v globálu, jak to vypadá s čísly? Jak už jsem se zmínil, když jsme byli v roce 2009, tak mě mnozí zrazovali od toho, abychom něco takového zorganizovali, protože všichni věděli, že Jablonex do této přehlídky každý rok vkládal 700 tisíc, což je částka ohromná. My jsme Sdružení a asociace firem, která nemá mnoho prostředků. Nicméně ta přehlídka má rozpočet kolem 300 tisíc. S tím, že samozřejmě v tom nejsou započítány právě takové ty bartové obchody, jako je vstřícné gesto města, které poskytuje Eurocentrum zdarma. Členské firmy dělají dekorace, scény zdarma a podobně a podobně. Firmy investují ohromné náklady do jednotlivých modelů. To jsou, když slyším, 10 tisíc za galvanizaci jednotlivých modelů, tak mě až děsí, co ty firmy jsou ochotny pro svoji prezentaci udělat, a přehlídka se stává prestižnější a prestižnější. Trvá příprava na podobnou přehlídku? No, určitě to není ani měsíc, ani dva měsíce, je to delší doba, protože od zadání tématu a nějakého trendu, nějaké barevnosti trvá chvilku, než to člověk vymyslí, než se trefí do toho tématu a než vlastně vymyslí i tu spolupráci s tou další firmou, která určitě do toho taky vstupuje, takže mezi tím odivákem a mezi tou kreativitou v té bižuterii a tak podobně. Není to jednoduchá cesta, takže určitě 2-3 měsíce si myslím, že ta cesta trvá. A když dostanete téma, napadá vás třeba něco jako rychle, nebo to musíte dlouze promýšlet, nebo nakonec uděláte něco úplně jiného, než jste si původně myslela, že uděláte? Je to přesně všechny ty styly, které říkáte, tak takhle přesně to funguje. Někdy to trvá dlouho a někdy se ráno probudíte a je to tam. Letošní rok jsme dostali celkem s předstihem informaci o této módní přehlídce a o tématech, což je nejdůležitější. Mám pocit, že to byly tak 4 měsíce před touto módní přehlídkou, takže jsme měli relativně dost času na spolupráci s oděvním návrhářem, ale každopádně určitě mi to potvrdí, že všechny bižuterní firmy pracujeme vždycky na poslední chvíli, takže i tyto modely byly samozřejmě dodány v té nejzazším možném termínu. Které země třeba od vás odebírají? Náš záběr je, dalo by se říct, po celém světě. Primární Evropa, Severní Amerika, Asie, Severní Afrika. Řekla bych, že víceméně i Japonsko, do celého světa. Ale jak jsme podotkli, tak z 99,9% tvoříme designy podle návrhu zákazníků, což je pro nás i jednodušší, protože zákazník na tom trhu je, ví, co ten trh odráží, co potřebuje,
a pracuje se našim designérům o to lépe, protože víme, že tyto výrobky, na kterých pracují, se budou prodávat a budou mít úspěch. Ty výrobky pro různé země, pozná se v tom ta mentalita, čím se to liší? Stoprocentně, zejména bych řekla, že Asie má hodně velkou a bohatou a výraznou bižuterii, to samý i ruský trh. Evropský trh je víc konzervativnější, tam hraje velkou roli cena. Japonsko, kde bych řekla, tam zase je důležitá kvalita kamenů, kde vlastně vyžadují zejména kvalitu Swarovský, po případě Preciosa. Amerika jako taková, tam bižuterie není hlavním kamenem, vlastně výrobním, tam dodáváme zejména bižuterní polotovary, které se používají k tvorbě, dál k tvorbě bižuterních výrobků. Když jdete na modní přehlídku, tak to musí být nějak výraznější. A tak modní přehlídka by určitě měla být líčena výrazněji, ale to líčila kolegyně přímo, ne já. Tak jsme se dozvěděli, už vás práskli, že jste to líčila vy. No, co vás vedlo, čím jste se řídila při tom, jak jste modelky líčila? Tak my jsme to měli hlavně teda předepsané, jako jak líčit, takže světlejší oči, tmavší obočí a výraznější pusu podle teďkom trendu, co bude frčet. A vlastně jste nalíčila na začátku večera, takže ne k jednotlivým šatům, nebo věděla jste, jaký barvy oni budou mít? Věděli jsme, jaký barvy budou mít a líčili jsme to už od rána. Takže kolik hodin celkově jste tomu musela věnovat? No od 8 od rána do 5 do odpoledne, no. Byli trpěliví, děkujeme. Byli hodný. Poslouchali. Vy jste teda musela být neobyčejně trpěliví. No tak trošku práce mi to dalo, no. A spokojená jste byla? Spokojená moc. Hlavně holky jsou šikovní. Vyrobená v roce 1969 v podniku Skleněná bižuterie. Bylo to úžasný, jako vždycky úžasný. Možná ještě lepší než předtím. Jo, než loni, myslíte. No, jako já myslím, že tam strašně líbil ten návrat do minulosti, protože si myslím, že je výborný, že se tam připomněly ty návrhářky, které předtím tvořily, ty modely, které všichni známe, co jsme to nosili. A prostě nádherný to bylo. Mně se hlavně líbilo, že to bylo variabilní. Krásný, tam je vidět, že každý ten tým tvoří odděleně svými nápady se svojí návrhářkou, takže to nemůže být jednotvárná modní přehlídka, a to je na to, myslím, to nejhezčí.